Já se ještě jednou pojedu svého zápisníčku. Možná začnu ještě trošku jinak ten tutoriál, kámo. To dávalo víc smysl. Můžu, jo? Čus. Vlastně nemůžeš. Nice. Čus, já jsem Franta a vítám vás v dalším Fifthkneho tutoriálu a v dnešním videu se naučíme trik, který se jmenuje Invert Lunar. Vypadá asi nějak takhle. Pokud jste se ještě nenaučili Lunar, podívejte se na naše dřívější video, kde vysvětluju trik Lunar, ale dneska se zaměříme na jeho trochu těžší verzi a to je Invert Lunar. Hlavní rozdíl je vlastně v tom, že takhle vypadá klasický Lunar a Invert vypadá takhle. Je prostě akorát přesně otočený. Pro Invert Lunar je dobrý mít kendamu, s kterou se to bude učit dobře, takže aby měla sticky paint a aby měla díru Waze Cupu. Na našem novém webu si to můžete v pohodě naklikat, stačí si tam zadat nějaký sticky paint a že chcete mít ken, co má díru Waze Cupu a najde vám to výběr kendam, s kterýma budou všechny lunarové triky jako po másle a na to učení to rozhodně doporučuju, prostě usnadní vám to práci fakt ohodně. Na tenhle ten trik potřebuju mít trošku změněný grip. Když jsem dělal klasický lunar, tak mám vlastně palec trochu níž než ukazováček, ale u invertu to bude naopak. Budu mít ukazováček trochu níž než palec, protože ta kendama sedí vlastně na druhé půlce. Je dobrý možná ještě předtím, než to budete zkoušet, tak jako zjistit si, jak se v tom cítíte pohodlně, jako jak vlastně ten trik feeluje. Na začátek je dobrý se naučit invert airplane. To udělám tak, že mám kapy takhle k sobě a udělám pohyb tamou dopředu do asi 2 hodin. Takže asi nějak takhle. No invert lunar je vlastně to stejný, jenom to nespajkujete, ale dopadnete na kap. Takže vysím je kendama, já budu rovně s mým břichem, malej kap směřuje doleva, velký kap směřuje doprava a zaberu rukou před sebe, ale ne úplně rovně, ale malinko na stranu, trošičku doprava, cca na 2 hodinu. Takže když tam to pohyb udělám, měl bych se dostat do této pozice, která už je invert lunar. No a potom už zbývá jenom nějak spajknout, což je nejlepší spajkovat buď to takhle jako invert airplanem, no a nebo pokud máte rádi klasický jumping stick, tak to můžete vracet tímto způsobem. Ještě taky dobrý si říct, že vlastně já nepoužívám grip, kde mám tu tamadíru úplně nahoru, ale dávám si ji mírně směrem do ruky. Tím pádem mám ten jako prostor fakt dobrý, když si tam trochu níž ukazováček a prstníček, tam ten prostor je úplně nejlepší. Ale má tu nevýhodu, že při spajku musím potom otočit tu díru zase nahoru. Ale přijde mi to lepší, než mít tu díru přesně v té klasické pozici, protože potom třeba, když vám to dopadne nějak křivě, tak se to může jednoduše vychýlit nebo prostě nějak se to destabilizovat, což bych nedoporučoval. Takže já mám díru trošku na bok a potom, když spajkuju, tak ji zase vrátím zpátky, ale záleží na vaší osobní preferenci, co si vyberete vy. Takže tohle to byl invert lunar. Nebudu nějak víc vysvětlovat nějaký dalšího variace, nechám to na vaší kreativitě, ale hlavně si nějaký další lunarový triky přiblížíme v dalších tutoriálech, takže určitě sledujte tenhle ten YouTube kanál, sledujte Fifty na Instagramu, vám neunikly žádné naše novinky a já se na vás těším v příštím videu a taky byste mohli napsat, jaký trik byste chtěli vidět příště, ale myslím si, že je to vlastně jedno, protože už těch většinu triků mám naplánovaných, jaký vám ukážu, ale schválně jsem se trefil. Tak jo, a mějte se u dalšího videa.